Tak na poslední benzínovou pumpu v Praze. Tak na poslední pumpu v Praze. A na udržení její důstojnosti. Naší důstojnosti. Takže to máme 7. hru za korunu. 7. bude za 4. Čak počkej, ale však jsme povedali, že hráme za eura. No, Mariáš, vůbec není evropská hra. Evropská unie tuhle zemi zničila. Hrala by som to jako desiatníkovi v centoch, čo? 7 za 40 centov. No jo, ale to pak bude pro nás 7 za 10 korun a trochu se to oflekuje a lítáme v tom za litry. Tak budete opatrní v oflekovaní. Počkej, ty na tom chceš vydělávat prachy? Co? Můj zverejnec mi platí za to, aby som ho trénovala a vůbec ma nerespektuje, takže já si na seba musím zarobit sama. No jestli trénujete profi Mariáš, tak to bude pěkná oblož. Ne, já ho trénujem jako modela. Jako co? No jako modela, ten mužský modeling fičí, viete. Leoši, dojdi pro Jura. Tak ještě nalejem?